Ježíš, ale se bourá kruh. Já bych s tím líčkem šla radši. No. A to se právě divím, že i u těch pracáků ono se to dá pěkně vystavit, když si s tím dá člověk práci. No, jenže nemají nikoho, kdo by jim No dělal. právě. Tam je vidět. No a to ji stačí.